králuje, zajásej země. Raduj se ostrovu množství. Země to vidí a sví se přečí. Hory se před Hospodinem jako vosk paví, před Pánem veškeré země. Nebesa hlásají jeho spravedlnost a všechny národy vidí jeho slávu. Budou zahambeni všichni, kteří slouží modlám, kdo se chlubí svými bůžky. Jemu se všichni bohové klanějí. Sion to slyší a raduje se. Jásají dcery judské nad tvými soudy, Hospodine. Vždyť ty, Hospodine, jsi nejvyšší na celou zemi. Neskonale převyšuje duše pluhového, spravedlivého, je zase to světlo. Radost pro ty, kteří mají přímé srdce. Radujte se, spravedliví, z Hospodina. Vzdejte chválu tomu, co připomíná jeho svatost. Slyšeli jsme slovo Boží a pokoj této zemi, pokoj Egyptu, pokoj celé Evropské unii, pokoj tomuto městu, pokoj Praze. To je z Bible, tohle. To je z Bible, no. Se omlouvá. Prosíme a napomínáme v Pánu Ježíši, abyste vždy více prospívali v tom, co jste od nás přijali a co už také činíte. Žijte tak, abyste se líbili Bohu. Vždyť víte, které příkazy jsme vám dali od Pána Ježíše. Neboť toto je Boha dobře, vaše posvěcení, abyste se zdržovali necovnosti a každý z vás, aby uměl žít se svou vlastní ženou svatě a s úctou. Ne ve vášnivé chtivosti jako pohané, kteří neznají Boha. Ať nikdo v této věci nevybočuje z mezí,